co teďka nějaký altcoiny? máme tady jako 20 tisíc altcoinů. No. E, jako většině se asi dá říct shitcoiny a nikoho to ani neurazí. No. Myslíš si, že je ale něco, co jako, buď samou sobě dává smysl, nebo že se dá vzít třeba něco jako šikovného do bitcoinu, nějaká jako Zcash kryptografie, Monero kryptografie, nebo prostě tady jsou stablecoiny. Má něco z toho jako nějakou hodnotu, nějaký smysl? Ale jako právě si má určitě hodnotu. Z toho pohledu dávám třeba Moneru jako benefit of dabt, a jako vždycky, jako Monero vždy dávám trošku jako před tu závorku, když mluvím o šitko mm -hmm. Ale jako Bitcoin si myslím, že je ten, že to podstatní, protože v Moneru jako nechci spořit a to teďka nejen díky tomu, že Monero je menší, jako ne, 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 neroste, nebo už jsem to dlouho dlo kontroloval, jakože, že, ale i kvůli tomu, že vlastně, jako Bitcoin je mnohem, mnohem konzervativnější, Hmm. A tak to by asi vysvětlovat nemusím, proč si to myslím. A uh, myslím si, že spousta lidí se tě poslouchá, jako už ty názory taky jako velmi dobře zná. Hmm. Takže si myslím, že uh, ty doopravdy chceš používat na, na, na úspory a jako ty hard money, něco, co je ta, nej, jako ta base, base layer, co je něco jako ultrakonzervativní a neměný. To je trošku jde proti tomu, jak jsem říkal, jako že ty hard jako proč ne, tak jako říkám, že za, za, absolutní jako podpory komunity, jako proč ne, když tam jsou nějaký pak fixy nebo nespochybnitelné věci, které prostě na, na čem se všichni shodnou, ale jinak to má být prostě zabetonovaný, neměný, konzervativní. Hmm. A z toho pohledu prostě Monero se svýma jako šedlonejma hardforkama jednou za pár měsíců jde jako totálně proti. Jo. Já to vidím, že tak tam kluci, kluci na týmu Monero implementaci furt něco šmrdlají. Mm. A já neříkám, že to není jako o, dobrý věci. To já to teďka jako vůbec hodnotím, Jenom no. prostě ta stabilita o, získáváš právě si. Je to skvělý. Myslím si, že to je potřeba, že v dnešním světě jako právě si bude větší a větší téma. Ale je to trošku jiný use case než ty, než prostě ty tady peníze jednoduchý, jak jsem říkal, prostě přichýl mm. jsem řek, že by to vlastně strašně jednoduchý. A Monero už teda strašně jednoduchý není. Mm. Takže jako můj názor je, že se, že se to spíš jako, spíš to držet separovaně a nedělat nějaký úplně strašný strašný experiment. Děkuji za sledování Stekuj.cz podcastu a děkuji taky mým sponzorům Brains, Trezor a Biomasíčko. Mrkněte se na Stekuj.cz, kde najdete knihy s bitcoinovou tématikou, trička s bitcoinovou tématikou a i obrazy s bitcoinovou tématikou. Sledujte mě na Twitteru SethsJosef, sledujte mě na Instagramu Stekuj.cz a dejte si odebírat tady na YouTube, ať vám neunikne další video, další podcast o bitcoinu. Díky!